ty jednání probíhala velice rychle, já jsem s panem Brácem se domluvil prakticky za minutu a jsem rád, že mohu pokračovat. Mám sice svůj nějaký věk, ale že se necítím být starý a doufám, že pořád budu Baníku prospěšný na tom hřišti a doufám, že hlavně se nám zlepší výsledky. Ta fotbalová kariéra nejde plánovat, já se zatím cítím zdravotně dobře, musím zaklepat, ale říkám, může být všechno jinak. Já doufám, že nebude a že tohle to nebude poslední rok mojí kariéry. Ambice jsou ty nejvyšší, prostě my pořád nejsme tam, kde bychom chtěli být a kde nás vidí pan majitel a naši fanoušci, bohužel, kteří nemůžou být na našem stadionu, ale ty ambice jsou nejvyšší a já si myslím, že pořád máme na to, aby jsme byli aspoň do té první pětky.